Dobré odpoledne, dámy a pánové. Říká se u nás takové pořekadlo, že máme takové politiky, jaké si zasloužíme. Nevím jak vy, ale já osobně odmítám, že bych si zasloužil premiéra Nečase. A nejenom Nečase, já odmítám, že bych si zasloužil tu celou naši vládu a poslaneckou sněmovnu, snad kromě pana ministra Pospíšila. Premiér Nečas svými bezprecedentními kroky dělá úplně neskutečnou chybu. Já to nechápu, podle mého názoru, ten člověk je prostě zbabělec, který se bojí těch korupčníků, pro který pracuje, pro ty zjedy takzvaný, jak tomu říkám. Je to neuvěřitelný prostě. Představme si, kam to povede, no kam to vůbec vede, tu naši zemi, když předseda vlády je zbabělec, který prostě udělá to, co mu řeknou. To, co mu řeknou ti špatní, to je prostě neuvěřitelný, neskutečný. A já za sebe říkám, že ten systém, tak jako máme dneska, je již nereformovatelný. My musíme projevit aktivitu sami za sebe. Já za sebe říkám, že tu aktivitu projevuji, snažím se, maximálně se snažím a budu snažit o to, aby u nás mohly proběhnout pozitivní společenské změny. Uvidíte více, já se budu v září a v říjnu na podzim tohoto roku, budu jezdit po republice a budu se snažit lidi jako vy, lidi, kteří jsou schopni projevit určitou aktivitu a nenechají si už, nechci používat prostá slova, prostě, ale na hlavu si nenechají. Tak musíme prostě něco udělat. Ten systém, tak jak je nastaven, je nereformovatelný. Já nechci zdržovat popisem toho, co se snažíme udělat, za čím půjdeme, ale jenom bych chtěl stručně říct, je potřeba změnit volební systém, je potřeba nastavit takový volební systém, který bude spravedlivý. Volební systém, kde si budete moci každý škrtnout toho, koho nechcete, škrtnout svýho zjeda, a to se budeme snažit na podzim. A dámy a pánové, já věřím, naprosto věřím tomu, že se nám podaří dostat tuhle zemi na úplně jinou úroveň, na cestu skutečné demokracie, kdy nám nebudou vládnout korupčníci a kmotři a zjedi, ale kdy tady budou v čele země stát lidé slušní, kteří budou dělat to, co je správně pro tuto zemi. Děkuju.